kdyby se své volní odevrátil ode všech svých hříchů, jistě bude žít, nezemře. Prorok Ezechiel 18:21. Vyznání hříchu je důležité, ale jen vyznání je nedostatečné. Je dostatečné, když je spojené s obrácením. Můžeme se k něčemu přiznat, Bohu, partnerovi, blízkému příteli, a pak se od toho potřebujeme odvrátit. Od hříchu, od zlých věcí, od svého starého způsobu života. Obrácení říká, tímto už nechci být, a obrací svůj život směrem k Bohu. Je to ochota stát se novým člověkem. Takže vyznání hříchu je důležité, ale je to jen první krok. Obrácení je krok poslední. Přiznání se ke svému hříchu vyžaduje velikou odvahu a obrácení vyžaduje poddajné a ochotné srdce. V příběhu o marnotratném synu nám Ježíš ukazuje, že to, co nás nejvíc ohrožuje, není hřích sám, ale spíše tvrdé, nepodajné srdce a neochota obrátit se k Bohu. Mladší syn, ten marnotratný, měl zdánlivě mnohem hříšnější život. Starší syn si ale pěstoval zlost a žárlivost. Mladší syn se obrátil od svého hříchu, nicméně ten starší ne. Milosrdný otec přivítal svého marnotratného syna zpátky domů a nadšeně oslavoval jeho návrat. Musel ale staršího syna prosit, aby se připojil k této oslavě a snažil se obměkčit jeho tvrdé srdce. Starší syn ovšem nechtěl. Bez obrácení směřujeme svou starou cestou, směrem ke smrti. Proto Ježíš řekl, pokud se neobrátíte, všichni podobně zahynete. Dobře, co s tím můžeme udělat? Bůh je jako milosrdný otec, který nás vítá s otevřenou náručí, kde nás objímá a pevně drží, i když možná páchneme hříchem. Tak jako marnotratný syn páchl po pasení vepřů a dlouhé cestě domů bez peněz. Obraťte se od svých hříchů k Bohu, aby vaše hříchy byly vymazány. Skutky 3:19. Tak, ať se nám v tom daří. Zatím.